Krásný den, já jsem Martin Hasman. Dneska se podíváme na další díl brýlí od Hasmanů. Podíváme se dneska na téma stenčené brýle. Podíváme se na to, že existuje sférické stenčení a asférické stenčení. Podíváme se na to, jaké jsou mezi nimi rozdíly. Podíváme se na to hlavně z praktického hlediska. Jaké jsou rozdíly mezi tím sférickým stenčením a asférickým stenčením. A potom se podíváme na to, jak vypadají jednotlivé minusové dioptrie v jednotlivých variantách stenčení. A potom to samé si ukážeme i u plusových dioptrií. Takže jdeme na to. Nyní se podíváme na dva základní typy stenčení, a to je sférické a asférické. V podstatě sférické jsou většina brýlí, které znáte, tak jsou sférické, protože většina brýlí, které se dneska prodají, tak vlastně jsou sférické, jsou ty klasické. U těch asférických tam je vlastně rozdíl v tom, že vy máte jednu plochu, máte rovnou. U plusových dioptrií to bývá zadní plocha, u minusových dioptrií to bývá přední plocha, nebo to je přední plocha. A vlastně tato část nebo tato plocha té čočky je vlastně rovná a díky tomu ty brýle vypadají, že jsou podstatně tenčí. Oni jsou i o něco tenčí než ty sférické, ale hlavně to vypadá, že jsou podstatně tenčí než ty sférické. Je třeba počítat s tím, že u těch asfér se ale nějakou dobu zvyká na ty vlastně asférické brýle, takže je třeba zvážit, jestli v podstatě chcete ty tenčí, tak že si na to prostě nějakou dobu budete zvykat, většinou to není dlouho, je to tak 3 dny až týden si na to člověk zvyká, než je to úplně v pořádku.